Zdravím vás, přátelé! Mohou divoká zvířata prožívat opravdové přátelství s člověkem? Jsou schopna tesknit a truchlit po někom, komu byla oddaná? Dnes vám povíme neuvěřitelný příběh o tom, jak se zachovalo jedno zvíře poté, co mu zemřel jeho nejlepší kamarád. Nyní vás zavedeme do republiky Komi na severovýchodě evropské části Ruska. Nedotčená příroda této oblasti byla zařazena na seznam světového dědictví UNESCO. Komi obývá okolo 4000 medvědů. Za nejvíce medvědy osídlenou oblastí v republice je považován Kňažpogostský kraj. Právě tam se odehrál tento neobvyklý příběh. V těch končinách žil osamělý muž. Jeho rodiče dávno zemřeli a on se nikdy neoženil. Byl to už starší člověk, který často chodíval do lesa na lov a také rybařil. Úlovek mu stačil na obživu i na prodej. Tak to žil, než se stala jedna příhoda. Jako obvykle vyrazil brzy ráno na ryby na jednu z horských řek. Asi po hodině si muž všiml medvíděte unášeného silným proudem. Bez dlouhého rozmýšlení šel rychle do vody a stačily mu dva velké kroky, aby dosáhl na medvídě, chytil ho a vytáhl na břeh. Neskušené mládě si nejspíš chtělo chytit pstruha, ale neudrželo rovnováhu a spadlo do vody. Počkal až do večera, ale matka medvíděte se neobjevila. Později se zjistilo, že se stala obětí pytláků. Muž se nad mládětem slitoval a vzal ho k sobě domů. Časem z mláděte vyrostl obrovský medvěd. Zvíře svým vzezřením nahánělo hrůzu, ale ve skutečnosti to byl velký dobrák. Medvěd si tak zvykl na lidi, že se volně pohyboval po vesnici a nikoho nerušil. Obyvatelé si na jeho přítomnost také rychle zvykli a nebáli se ho. Bohužel muž, který se o medvěda staral, onemocněl a brzy na to zemřel. Neměl žádné příbuzné a tak ho pohřbili na hřbitově u cerkve. Byl to hodný člověk a všichni vesničané byli z jeho smrti smutní. Obyvatelé však začali mít obavy z toho, co se stane s osamělým medvědem. Bylo to ochočené zvíře, které by ve volné přírodě nejspíš nepřežilo. Ukázalo se však, že medvěd měl vlastní plány. Den po smrti svého kamaráda odešel z vesnice sám a nikdo ho od té doby nespatřil. Čas plynul a vesničané na smutnou událost pomalu zapomínali. O 3 roky později zemřel další osamělý obyvatel vesnice. Měl být pohřben na stejném hřbitově. Když lidé dorazili na místo pohřbu, okamžitě si všimli hrobu muže, který kdysi zachránil medvěda. Půda byla hodně pošlapaná nějakým pravidelným návštěvníkem. Kdo by to mohl být? Vždyť neměl žádné příbuzné. Lidé se podivili a rozhodli se hrob pozorovat. Kdo byl ten záhadný návštěvník? A po velmi krátké době byla záhada rozluštěna. Vesničané nevěřili svým očím. Byl to tentýž medvěd, který zmizel hned po pohřbu svého zachránce. Zřejmě po celou tu dobu nepozorovaně navštěvoval hrob zemřelého kamaráda. Zvíře dlouho sedělo na hrobě a vydávalo tichý řev plný smutku a žalu. Šelma vypadala vyhuble a vyčerpaně. Zdálo se, že mu jeho přítel velmi chybí. Pohled na zarmouceného medvěda lidi dojal a vesničané se rozhodli, že tomuto věrnému zvířeti přinesou nějaké jídlo. Jak se medvědovi podařilo najít ten správný hrob, zůstává záhadou. Ale skutečnost, že toto místo pravidelně navštěvoval, je opravdu obdivuhodná. To je prozatím vše, přátelé. Pokud se vám tento úžasný příběh líbil, dejte like. Nezapomeňte se s námi podělit o svůj názor v komentářích pod videem. Brzy na viděnou.